Zeptala se nižší ze dvou siluet, které se ve slabém světle lucerny téměř úplně vytrácely. Buď sticha a kopej. Zazněl v odpovědi hrubý, krajně rozladěný hlas. Oba krumpáče dále v němém rytmu narážely do kamene a postupně se prokousávaly útrobami hory. Mladší z bratrů si dával obzvlášť velký pozor, aby omylem nepřevrátil lucernu, která byla pro oba v temném tunelu jediným zdrojem světla. Za poslední 2 hodiny už se mu to totiž několikrát podařilo a kdyby to udělal znovu, bratr by mu určitě vynadal. Danieli, už nejmíň 2 dny jsem neviděl denní světlo. To já taky ne, Nikolasi. Odsekl mu Daniel a do dalšího nápřahu se pustil s ještě větší silou. Krátkou chvíli vyplňovaly neprostupné ticho jen další rány krumpáčů, ale Nikolas příliš dlouho mlčet nedokázal. Vůbec víš, že je to tady? Zeptal se zadýchaně. Žádná další odpověď se ale neozývala. Jen další kopání. Danieli! Nevím, jestli jsme správně. Řídím se jenom podle povídaček a vlastní intuice. Pomohla ti tahle odpověď, Nikolasi? Ani moc ne. Tak třeba, když budeš pořádně kopat, najdeš nějakou lepší. Oba bratři se vrátili k práci. Podařilo se jim postoupit o dobrého 1,5 metru, než Nikolas znovu promluvil. Proč to vlastně děláme, Danieli? Teď víš, že je to všechno nejspíš jen jeden velký kec. Já jsem už pěkně starý parchant. Každý den mi ubývá sil. Umírám. Chápu, že ty si to nechceš připustit, ale je to tak. A jestli existuje jenom malinkatá naděje na to, že se zachráním, tak po ní půjdu všema 10. Nikolas si svého bratra změřil pohledem. V přítmí tunelu ještě více vynikaly jeho hluboké vrásky a ta nápodoba účesu, kterou se snažil vytvořit z hrstky svých zbývajících vlasů, působila napůl směšně, napůl smutně. Navíc se hrbil a celý stál tak nějak nakřivo. Nikolas mu musel dát za pravdu a tak smutně pokýval hlavou. Ale jestli chceš jít, tak si klidně běž. Jenom odsud někdy vyzvedni moje tělo a důstojně mě pohřbi. Ty víš, že bych tě tady nikdy nenechal. Tak mlč a kopej. Krumpáče dál pročesávali vzduch a oba bratři přitom rytmicky oddechovali. Nikolas každou zhruba 30 minut posunul jejich lucernu o něco více dopředu, ale jinak bylo vše až nepříjemně němé. Tedy jen do chvíle, než Daniel při jednom ze svých úderů ucítil na druhé straně skály prázdný prostor. Je to tady, je to tady! Už jsme tak blízko, že prakticky cítím to bájný teplo. V jeho hlase zaznívala nová naděje. Kopal teď přinejmenším 2x rychleji než předtím a úlomky skály proto začaly prudce létat do všech stran. To zříkal už nejmíň 3x. A našli jsme jen netopíry, pavouky a hromady. Promluvil Nikolas skepticky, ale na konci věty se oněmněle odmlčel. Z otvoru, který vytvořil Danielův krumpáč, se totiž začalo linout slabé světlo. Šutru! Dokončil zaskočeně a už svému bratru ani nestihl pomoct.
ten se totiž do zbytku překážející kamenné skále pustil s takovým elánem, že jí zboural prakticky během několika sekund. A před bratry se tak konečně objevila legenda, kterou celou tu dobu hledali. Kam až oko dohlédlo, se rozprostírala obrovská jeskyně. Překvapivě ale nebyla plná ničeho z toho, čeho se obával Nikolas. Místo toho jí zdobily nekonečné řady různě vysokých svíček, které společně svými plamínky vytvářely téměř stejné množství světla jako slunce v pravé poledne. To je ono. Pane bože, to je ono! Nikolasi, vidíš to? Zakřičel Daniel a začal samou radostí skákat do vzduchu. Nikolas nebyl schopný odpovědět, jen opatrně vkročil do jeskyně a ohromeně sledoval zástupy svíček. Ať už se podíval kterýmkoliv směrem, plamínky mizely až někde za horizontem. Nedokázal odhadnout, kolik svíček mohlo v jeskyni celkem být, ale každá z nich měla už na první pohled své místo. Dokonce i rozestupy mezi nimi byly na první pohled naprosto rovnoměrné. Podívej, tohle to nejspíš patří nějakýmu batoleti. Ozval se najednou Daniel a ukázal prstem hlouběji do jeskyně. Nikolas hned pochopil, o čem jeho bratr mluvil. Jedna ze svíček byla totiž téměř 10x vyšší než všechny ostatní. Myslím, že máš pravdu. Danieli, nemá ten tvůj plán tak trochu trhliny? Jak to myslíš? No, každá svíčka přece patří jednomu člověku, ne? Přesně tak. Každý ji má od narození jinak velkou. A až dohoří, její majitel zemře. To je osud. Proto se některé děti rodí mrtví a jiní přežijou vlastní vnoučata. Osud to tak prostě chtěl. My teď ale máme možnost ten osud změnit. No, právě o to mi jde. Těch svíček je tady fakt hodně. Jak zjistíš, která je ta tvoje? Daniel už chtěl něco podrážděně poznamenat, ale neudělal to. No jo, nad tímhle jsem nepřemýšlel. Jmenovky u nich asi nejsou, co? Myslím, že ne. Odpověděl Nikolas a sklonil se k nejbližší ze svíček. Byla vysoká alespoň 1/4 metru, takže její majitel měl ještě velkou část života před sebou. Nikolas jí zvedavě zvedl a začal si jí ze všech stran prohlížet. Ani z boku do nich není nic vyrytý. Oznámil a zadíval se do plamene, který se mu líně mihotal před očima. Tak to bude problém. Zamumlal Daniel a začal chodit mezi svíčkami sem a tam, jak se snažil něco vymyslet. Ale prachu je tady vážně požehnaně. To ti teda řeknu. Poznamenal po chvíli. Svými svižnými kroky nános dlouholeté špíny rozvířil do okolního vzduchu, takže ty částečky vzduchu světelkovaly ve všudy přítomné záři svíček. Nikolas, jako by tím chtěl jeho slova potvrdit, si hlasitě kýchl a uhasil tím svíčku ve svých rukou. Daniel se zastavil prostřed pohybu a jen Nikolas v ten moment vypadal jako socha. Oba jen zírali na ohřelý knot svíčky, ze kterého stoupal úzký pruh kouře. Nikolas téměř zapomněl dýchat. Daniel měl oči vytřeštěné do kořán. Ty jsi právě zabil člověka. Byla to nehoda! Já bych to přece je nikdy... úplně jedno! Ten člověk je mrtvej! Je konec! Zabil si ho! Ty pitomče, proč jsem tě se vůbec stál? Možná by se to nestalo,
kdybys tady všude nevířil ten prach. Namítl Nikolas tiše, i když předem věděl, že se tato poznámka nesetká s úspěchem. Pokud byl Daniel doteď jen naštvaný, tak v této chvíli už přešel do naprosté hysterie. Během jediné vteřiny se ke svému bratrovi prudce otočil, překonal vzdálenost mezi nimi a oběma rukama ho chytil za límec. Ty chceš, aby mě tady na místě kleplo, že? Abych už se nemusel dál trápit a mohl si konečně v klidu umřít. Proč mi tohle děláš? Musíme přijít na to, jak najdeme moji svíčku. Je ti to jasný? Tohle celý necháme být a budeme dělat, že se to nikdy nestalo. Dobře! Nikola zhodlivě přikývl a pustil na zem dohořelou svíčku. Daniel se několikrát zhluboka nadechl, než svého bratra pustil. Děkuju, řekl prostě a symbolicky Nikolasovi oprášil rameno. Nikola se chtěl začít znovu omlouvat, ale odradil ho od toho bratru vzkoumavý pohled a zvednutý ukazováček. Cítíš to? Zeptal se a pohodil hlavou směrem do jeskyně. Místo odpovědi stačilo jen krátké přikývnutí. To podivné pnutí uvnitř celého těla cítili oba. Jakoby je nějaké neviditelné nitky táhly neznámo kam. Myslím, že mě ta moje svíčka volá. V jeho hlase zaznívala upřímná úleva. Mě ta moje taky, potvrdil Nikolas a pousmál se. Taky pojďme najít, předběhl pak Daniela, který už měl podobnou větu na jazyku a sám se jako první opatrně vydal na cestu skrz nekonečné řady svíček. Bratr ho bez námitek následoval v poměrně těsném závěsu. Hlavně žádnou nepřevrať, prosím. Nechceme mít na svědomí někoho dalšího. To mi nemusíš říkat dvakrát. Zamumlal tiše Nikolas a zavrtěl přitom hlavou, jako by mu to snad mohlo pomoct zbavit se nepříjemných myšlenek. Nakračovali tak opatrně, jak jen to bylo fyzicky možné, ale i tak jim několikrát málem začaly hořet kalhoty. Cítili, že se ke svému cíli pomalu, ale jistě přibližují. I když přesnou vzdálenost nebyli schopni odhadnout. Každopádně ale šli tak dlouho, že k tunelu, který vykopali, už ani nedohlédli. Podívej na to, že by někdo vynalezl elixír mládí. Podíval se Daniel, když míjeli obrovskou svíčku, vysokou téměř jako vzrostlý strom. A nebo má jen sakra velký štěstí, navrhl Nikolas a směle pokračoval dál. Minuty a možná i hodiny ubíhaly a bratři stále postupovali dál. Už pomalu začínali ztrácet víru v to, že se jim jejich svíčky podaří najít, než zhasnou. Když se Nikolas najednou zastavil téměř uprostřed kroku. To jsou oni, že? Zeptal se a ukázal na zem před sebou. Jsou, přitakal Daniel bez jakýchkoliv pochyb. To zvláštní volání bylo teď téměř ohlušující. V žádném případě ale ne nepříjemné. Byly to jejich svíčky. I když nazývat jednu z nich svíčkou bylo dosti velkorysé. Ta patřící staršímu bratrovi měla totiž na výšku sotva centimetr, mezitímco ta Nikolasova jim sahla téměř po kolena. Podívej se na to, já jsem ti říkal, že umírám. Ozval se Daniel a pomalu zvedl svou svíčičku ze země. Nikolas neodpověděl, jen upřeně sledoval, jak se plamen jeho vlastní svíčky mihotá ze strany na stranu. Různé moce, které si často navzájem odporovaly, mu přitom v hlavě bojovaly o slovo.
Strach z toho, že stojí na posvátném, zakázaném místě, kam by správně neměl žádný člověk nikdy vkročit. Respekt ke všem těm životům, které kolem něj plápolaly. Pocit moci, protože by kterýkoliv z nich mohl mávnutím ruky ukončit. A především radost za bratra, který se právě vyhnul smrti. A co teď? Zeptal se, když si uvědomil, že si pořád není úplně jistý, co má starší bratr vlastně v plánu. Danielovi rty se roztály v širokém šibalském úsměvu, když ze zadní kapsy kalhot vytáhl novou, alespoň 20 cm vysokou svíčku. Copak mě neznáš? Já chodím vždycky připraven. Zazubil se a podržel obě svíčky vedle sebe, aby je porovnal. Ta, kterou si přinesl, byla samozřejmě mnohonásobně vyšší a také měla mnohem delší knot. Tohle by mi mohlo získat trochu času. A až se sem znovu vrátíme, vezmu si nějakou pořádně velkou. Zaradoval se Daniel, pak na dvojici svíček ve svých rukou zamyšleně svraštilo bočí. Teď už jenom přijít na to, jak je vyměnit, že? Daniel jen tiše přikývl. Víš co, kašlu na to, prostě něco zkusím a děj se vůle boží. Rozhodl Daniel nakonec a přiložil k sobě oba knoty. Dva napjaté pohledy sledovaly Danielovi roztřesené ruce. Člověku by připadalo přirozené, že plamen z jedné svíčky postupně zapálí knot druhé svíčky. K tomu ale překvapivě nedocházelo. Čím blíže u sebe Daniel svíčky držel, tím se plamen zmenšoval. Brácho, nechceš toho nechat? Třeba přijdeme na něco lepšího. Nesmysl, už to skoro mám. Danieli, teď vidíš, že ti ta svíčka zhasne. Takhle to prostě nefunguje. Říkal jsem ti, abys byl. Větu nedokončil. Plamínek jeho svíčky totiž z ničeho nic skutečně zhasl. Z pusou do kořán přeskakoval pohledem z malinkaté svíčky, kterou zde našel, na tu, kterou sám přinesl. Ani jedna z nich nehořela. Zaskočeně vzhlédl na svého bratra, ten byl ale stejně ochromený jako on. I když to v tu chvíli působilo nepatřičně, úsměv se na Danielovu tvář stejně vrátil. Moment, vždyť je to jasný, plamen zhasl, ale svíčka ještě nedohořela. Trocha knotu zbývá. To znamená, že jsem teď nesmrtelný! Zaradoval se a obě svíčky odhodil na zem. Nikolas několikrát zamrkal, a pak zavrtil hlavou. To je blbost, brácho. Jaká blbost, vždyť se na mě podívej, jsem zdravý jako rybička, takhle dobře jsem se nikdy necítil. Zajásal znovu Daniel a otočil se na místě, aby si ho Nikolas mohl prohlédnout ze všech stran. V místnosti něco zapraskalo. Co to bylo? Vyděsil se Daniel a rychle se začal rozhlížet všude kolem sebe. Jeho bratr bezmocně pokrčil rameny. Ale víš co, pojďme odsud radši vypadnout, už se mi to tady přestává. Promluvil ještě Daniel. Poslední větu už ale nikdy nedokončil. Praskání se ozvalo znovu a ze skály nad jeho hlavou se uvolnil přinejmenším půl tuny těžký balvan. Kdyby na to měl Daniel dostatek času, možná by se pokusil uskočit,
ale nemohl to stihnout. Obrovský kámen ho přimáčkl k zemi takovou silou, že by po něm nezbylo vůbec nic. Zemřel tak rychle, že ani nestihl vyděšeně vykřiknout. Když se Nikolas po neuvěřitelně dlouhé době přinutil otevřít oči, které předtím instinktivně zavřel, jen si tím potvrdil děsivou skutečnost. Po Danielovi nezbylo ani památky. Jediné, co dokazovalo, že v jeskyni někdy vůbec stál, byly tenké proudy krve, vytékající spod balvanu. Nikolas se rozplakal. Proč jsi to udělal? Řval do ticha, málem se přitom dusil vlastními slzami. Proč si to nenechal být? Mohli jsme ten konec strávit spolu. Ještě jednou bychom šli na ryby. V hospodě bychom se pak opili do němoty a možná bychom se i porvali, jak si to měl ve zvyku. Co mám teď bez tebe dělat? Já ani nevím, jak se odsud dostanu. Rozkřičel se a zahleděl se na všude přítomnou záři svíček. Ještě před pár minutami by ho možná fakt, že si nepamatuje, kterým směrem leží jejich tunel, k smrti děsil. Ale teď už necítil nic jiného, než naprosté zoufalství. Kéž bychom sem nikdy nešli. Ty bys pořád žil a já bych nebyl sám. Zdrceně svěsil hlavu. Jeho svíčka přímo před ním stále nerušeně plápolala. A víš co? Já to takhle nenechám! Zavzlikal a zvedl svou svíčku ze země. Chvíli jen držel a sledoval, jak se plamínek mírně kýve ze strany na stranu. Bylo v tom něco magického. Něco mocného. Nakonec zavřel oči a sám pro sebe přikývl. Jdu za tebou, brácho. Počkej na mě, řekl a vší silou foukl. Svíčka zhasla, kámen se uvolnil a druhého z bratrů potkal stejný osud jako toho prvního. Jeskyně se znovu ponořila do ticha. Tenké proudy krve obou bratrů se mezi dvojicí balvanů slévaly v jeden. O několik stovek metrů výše, tam, kde tunel sourozenců začínal, zazněl mohutný hrom a vydatně se rozpršelo. Voda tekla po úbočí hory a hledala si cestu až dolů k úpatí. Část z ní, ovšem místo toho, skončila v temném tunelu. Déšť zesílil. Voda se odrážela od stěny od stropu a nekompromisně pokračovala dál stejnou cestou jako předtím bratři. Jako první zhasla lucerna, položená na konci tunelu. Slyšeli jste povídku Jana Hladíka Svíčky z produkce o... Četl. Gríša.
s hudbou Michala Kočvary a Grigorie Kalvody.